Trutnov dokončuje stavební úpravy v České čtvrti, které mají řešit problémy s narůstající dopravou. Hned na čtyřech místech si řidiči budou zvykat na novinky. Tu první kruhový objezd na zkoušku nedaleko střední zdravotnické školy už testují. Tam byla ta křižovatka dost komplikovaná, plus vlastně ty, co přijíždili ze zhora, tam jezdili dost rychle řidiči. Takže se tam vybudoval kruhový objezd. Definitivní podobu toho kruhového objezdu budeme hledat asi v průběhu příštího roku. Každopádně tam kruhový objezd zůstane. Součástí akce je také úprava parkovací plochy na Nivách, která bude sloužit jak klientům střediska volného času, tak centra duševního zdraví a místním obyvatelům. Sazba bude stejná jako na jiných parkovištích města. První hodina bude navíc zdarma. Zhruba od půlky listopadu bude spuštěno vybírání a bude spoplatnění vlastně tady toho parkoviště. Plus vlastně ještě jsme upravili plochy, které jsou podle té e, zasprojované zdi u vlakového nádraží, kde by mělo být dalších asi 20 míst na parkování. Tady u toho parkoviště u Svčo, tam by to mělo být asi kolem 70 míst. U vstupu vlastně do toho areálu NIV, kde je vstupní brána, tak je e, otočka, kde je možný e, vlastně opravdu jenom zastavit, vysadit děti a odjet. A plus je tam vlastně místo pro příjezd dvou a parkovací místo pro příjezd dvou autobusů. Nově čeká na řidiče z ulice Libušinka před bývalou Pragovkou, tedy propojení směrem k železničnímu přejezdu. A novinkou bude také obousměrný provoz do ulice Česká od kruhového objezdu u Kina. Tím bude ta Česká čtvrť přístupná vlastně na dvou místech, jednak u Hrády a jednak tady u toho kruháku u Kina. Novinky vychází z dopravní studie, která vznikla před dvěma lety na Pardubické univerzitě. Město spolu s policií ještě dolaďuje systémy jednosměrek kolem Jiráskova náměstí.